Dobrý den, zas ty prkínka. Já vím, už to tady bylo párkrát, můžete se podívat zpátky, jak jsem vyráběl konkrétně tady ty. Ty jsem dělal pro kamarády jako protislužbu a rozdával jsem to. Jsem dobrák od kosti, kdybyste to nevěděli. Ne, vážně. Chtěl jsem udělat těm lidem radost, tak jsem vyrobil tady ty prkínka a rozdal to. No a když to lidi viděli, tak pak přišla i objednávka, že by někdo chtěl pro někoho prostě k Vánocům, tak tady jsem vyrobil prkínka, můžete se na to teďka podívat a na konci na vás budu mít ještě otázku.
Doufám, že se teda video líbilo, viděli jste celý postup. Ono se to zdá, že to bylo chvilka, ale pár hodin to zabralo. Než se dodržely všechny postupy, než to stvrdlo, dělal jsem to po práci, takže jo, řeknu, že to zabralo takových 7 hodin, cca i s natáčením, takže 2 prkínka, jo. To je drsný, že jo. No, ale ono to fakt chvilku trvá. No, to je jedno. A otázka teda zní, kolik byste si za takovýhle prkínka řekli? Byla to zakázka přímo na míru, tady můžete vidět rozměry, který jsem dostal, tak jsem se držel. No a co si za to říct? To by mě zajímal váš názor, co byste si za to řekli, kdybyste to dělali jako na kšeft pro někoho, tady za ty 2 prkínka. Jsou z buku, to jsem ještě nezmiňoval, je to ze středu, takže je to takhle hezky probarvený. Mně se to strašně líbí, jak je to tmavý teda. No, nevím. Jsem spokojený. Doufám, že bude i ten obdarovaná teda, že se bude taky líbit. Ježíška pochválí. No, napište mi do komentářů. A kdo se trefí, za kolik jsem to nechal, tak tomu tam napíšu, že se trefil. A kdo se netrefí, tak tomu jenom poděkuju. Takže děkuji za komentáře, budu se těšit a někdy příště zás.